jedem. Loď teda ještě není v přístavu. Ale loď Hynek brzo přijíždí. Připlouvá do přístavu. Vidíte, tady je přístaviště lodi Hynek. A taky velký molo, jenom pro loď Hynek. Tak já právě stojím před informační tabulí o Máchově jezeře a o Máchově kraji. No a na té tabuli stojí nejzajímavější věc, že Máchovo jezero má 278 hektarů. A největší magie, kterou jsme tady na Máchově jezeře o dušičkách dělali, byla tarotová magie. Neprozradíme vám jakou, protože ta je prostě jako tajemná a soukromá. A ještě teď byste na ně mohli jakoby přijít, nebo že no, prostě to je jedno. To je takové esoterické tajemství naše magické. No, ale je to jenom teda náhoda. 278 hektarů, 78 karet tarotových. Nic není náhoda. Do přírody jenom jsem takový nástrojový nůž. Jo, a ten je právě dobrý. Jako pojďme někdo blíž trošku. No, protože takhle ono to má takovou pilku. Jo, a s tou se dá prostě uříznout třeba takhle větvička. Jo, to je jako hrozně praktický, když to někdy potřebujete. Jo, tak jako se takové jako velmi snadno uřízne prostě větvička, ono to jako uřízne i větší kousky, i větší věci třeba. Já jsem teď vlkodlak v lese. Ahoj. Já jsem teď vlkodlak v lese. Vlkodlačí pejsek vás zdraví. Mňau. Vlkodlačí pejsek vás zdraví. Mňau. To je. No, už jsme se zaběhli do lesa, proběhli jsme do ksama. Jo, tady je hezčí les takovýhle. No. Proběhli jsme doxama, ano, už jsme za doxama, takže si myslím, že už určitě tak půlku, skoro půlku máme za sebou. No, či, tak zítra jsme doma. když se nevrátíme do dvoru, tak po nás vyhlaste pátraň někde v lese u dox, jo? No, ale když se na tohleto koukáte, tak pátraní vyhlašovat nemusíte.